Patricia Palieri vyrostla v Itálii, takže v její kuchyni kraluje italská tradice. Převážně domácí jídlo, které se naučila od své maminky a babičky. Jídlo podle jejich receptů lze snadno připravit a ingredience podle chuti střídat, takže kdokoliv, kdo k jídlu přičichne, získá dojem, že se najednou ocitl v Itálii. Recepty od maminky z Patricii Palieri. Ve všední dny na TV Paprika.